Vyplatí se nový Holomuku skin bundle? Včera vyšel do Valorantu, já jsem zainvestoval pro content a celý stream jsem hrál s tím bundlem. Tady máte sestry asi 4 hodin gameplay, můžete posoudit sami a pokud byste chtěli víc takového bonusového contentu, zapomeňte nechat like, ať to vím, zvážím koupení dalšího bundlu a hned z toho točení videjka, ať můžete vyvědět, jestli to stojí za to nebo ne a užít si content. Jdem na to. No má ho typek obešel v té lutině. Les. Nesmí vyloučit. Nice. Až tady je vypo. Viděl mě? Viděl mě, fuj. Jsem primed up. Nejsem, crouch peak je silnější, 23-7, vole. Že jsem rychlej, kamaráde, jak za mlada. Jsem se lehty. Nice. Kámo, nice. On viděl kule left handu. Říkajte mi Reina! Ten Cypher one is close. Nice, ty p***, to je škoda. A ten Cypher teda ten je ostrý, outlaw, kamaráde. Mám dát? Já bych můžeme cyclenout. Kamaráde, a tady ještě jamajský, vole. Jo, jamajský outlaw. I'm a hacker, no doubt. Pan Kačenka, vole! Pan Krabs, vole, osobně! Ten měl recept, kamaráde! Ten měl recept na křoupakého kraba, vole! Backside! Ten viděl, jak se dělá krabí hambáč, vole! Jako to dobré, no. Ten Cypher na ty úplně klon, jako. Já to mě rozpískalo. Mám ani volu, I don't even have Viper volu. Dobrá Viper vola, ne, ale... Ne, dobrá. Neboj se, že by tady někdo prošel, vole. Shit wall, by the way. Aha, fakt, nevěděl jsem. Viper vola, já mluvím čínsky zas. Vola. Ne, ty vole, mohl být první klip novým skinem. Close. Běžím. Macha na lane, já to nekoukám. Já si musím smoke starý. Nemůžu potom. Koukám drop jenom z lejny. Hodím moly první. Hodím ještě jedné. Mám shoulder debug. Oba ne, na levo. On bude padat. Let's go, shock dartek. Do příjemná, vole. Tyhle chce to, že jo? Jo. Ale panu, jo, vole, jsem nečekal už. Papano, já, vyhul mě párečka. Je, já si chci slušit, vole. Dělat. Tady je trapísek. Sedni si ty ho... A žužlej. Prosím? Pardon. I have him. Jo! Dobrý skin. I reveal, and it's... Kam? Okay, 20. Last player standing. Oh my god, I bet. Was never charged.
Oh my god, kámo, co to dělá? To je moje zbraň. Spike, care side maybe? Can't be outside, can't be outside, half HP omen, half HP omen. I'm gonna arrow when he satchels. Tu, operator on chamber. Sight. I'm gonna reveal him and we play, wait. Revealing? Revealing area. Let's go. Well played. Nice, can take guys, defuse. Yeah, vault, yeah, vault. I vault as well. I can ult for you, Neon. Wait. One upper. Ulting. Upper half HP. Dead. Main, nice. Ceiling. Moment ceiling. Chill. You can hold it. He stepped, I think. Nice. I told, over time play. Yo! Jo, tady bez prohráli, že no, to musí vést, prostě. To byl jako příběh, to se psal tady příběh, víš? Pro ty, co byste chtěli full verzi tohohle bundlu, to znamená i Frenzy, i Outlaw, zbraně, zahral jsem pro vás deathmatch, tady ho máte. Ukáž Frenzy. Takový klacek, vole. Takový klacek. Frenzy na moje zbraň. To je jaký max level, není max level. Taky hraje Frenzy. Frenzy sype, vole. A teda zbraň je to strašná, vole. Jak to je znerfovaný do sraček. Bulldog, ukáž? Ty byť, že to nevesmírnej, vol, co to má za... za vesmírnou loď nahoře. Největší level na světě má Getrex. Není třeba 1500. Máš Outlaw ještě? Oh. Je decentní, ale... A Frenzinkou! Nazdar, Homo Lucus. Homoklus, nebo jak se jmenuje. Bundle. OK, to bylo všechno pro ten speciálnější content. Dejte vědět do komentářů nebo lajkama alespoň. Jestli byste mě zajímal takovýhle speciálnější gameplay se střihový videjka se skinama. Mně to přijde celkem fun. Jsem trošku v mínusu, ale naštěstí máme donátor na Twitchi. Díky za sledování, tady máte nějaký další videjko. Klasicky za 3 dny. Toto bylo nějaký speciální. Ať to máte aktuální, ty skiny. Děkuji a zatím, pa pa.